Čaute lidi, vítám vás hezky z chaty a dneska jdu si zastřílet. Vezmu si tady diabolek, strčím ho tam, sakra, musím ho dávat tak, jo, zacvaknu pistol, zacvaknu a jdu namířit. Takže jdu na to. Tak, začínám. A hned vám řeknu. Takže lidi, já jsem dal 4 na terči a můj teďka dal teď 4. Takže druhé kolo. A tohle bylo celkem mimo. Takže tohle kolo se moc nepovedlo. Já jsem dal 3, taťka dal 8 a moc se to nepovedlo.